Zdraví tě, Markus. Rok 2014 byl velmi zajímavý. Byl plný úžasných zážitků a natáčení a tak mě napadlo natočit tohle video a sfilmovat měsíc po měsíci, co se vlastně událo. Pojďme se tedy podívat na to, jaký byl rok 2014. V lednu dosáhl počet odběratelů na YouTube kanále Markus Filmu neuvěřitelných 5000. Je to úžasné a moc si toho vážím. V únoru jsme natáčeli reklamu Hra o manželství od firmy Albi. Byla to už několikátá v řadě série reklam pro tuhle firmu a bylo to příjemné natáčení s Atym, Dianou a Nejfejkem. V březnu jsme potom s Nejfejkem, Atym a Kačkou natáčeli reklamu pro firmu jízdomat.cz a taky jsme pak natáčeli v ateliéru na bílém plátně takové firmní video. Byla to zajímavá zkušenost, jak nasvícovat ateliér a spolupracovat s hercem, mikroportama a dalšími věcmi. V dubnu se konalo natáčení z TV Twix na firmu Honzovi Longboardy. Natáčeli jsme ve skateparku někde na hůrkách nebo na lužinách, takže jsme si to moc užili. Tohle video už překročilo 250 000 zhlédnutí, takže je to jedna z nejúspěšnějších reklam roku 2014. V květnu mě napadla jedna taková věc, což takhle vzít youtubery, pronajmout kino a promítnout jejich tvorbu na velkém plátně. Napadlo mě to, protože si myslím, že youtubeři jsou hlavně filmoví tvůrci, umí výborně pracovat s kamerou, jsou to komici a vlastně i filmaři. A tak jaké jiné místo než kino je vhodnější pro setkání youtuberů? Napsal jsem Atymu, Johnnymu Valdovi, Evilu Bendrovi a Denimu z TV Twix a společně jsme začali plánovat první takovouhle akci. Nevěděli jsme, jak se bude jmenovat, a tak nás napadaly různý názvy, jako YouTube Show nebo Lucerna YouTube Show, protože se to mělo konat v kině Lucerna. A najednou Aty přišel s nápadem, že by se to jmenovalo SignTube, se složením cinema a YouTube. My všichni jsme byli pro, a tak příprava na první SignTube mohla začít. Červen byl ve znamení příprav na první SignTube v kině Lucerna a taky natáčení společného filmu, který pak bohužel trošku ztroskotal na tom, že chudák Johnny Valda narval svýho Mustanga do tramvaje a bohužel jsme v ten natáčecí den už nemohli dál natáčet a vymysleli takovou beta verzi filmu. No a jaké bylo vlastně první SignTube na konci června? Ne příliš úspěšné, to řeknu na rovinu. Nepokryl se z lístků ani nájem, bylo to v mínusu, ale já jsem týhle akci hrozně moc věřil. Nejvíc mě potěšilo, když jsme seděli na pódiu s Johnny Valdou a on mi řekl: Markusi, do dalšího SignTube určitě půjdu, je tady skvělá atmosféra, udělejme to znova. Tak jsem si říkal, že finanční zisk není to přední. Viděl jsem, že těch 140-150 lidí, co přišlo, si to nesmírně užilo a že třeba druhá akce bude úspěšnější. A tak už na konci června jsem plánoval, že v nejbližší době chci udělat další SignTube. V červenci jsme natáčeli krásnou svatbu na Průhonickém zámečku, byl to úžasný zážitek v létě, natáčení venku, v lese a tak dále. Srpen byl naprosto klíčový pro Markus Film, protože se událo nesmírně moc natáčení a opravdu jsme se skoro nezastavili. První akcí byla kaskadérská škola, kde jsem se i trošku zdokonalil v úderech, pákách a různých matech, v tom, aby člověk bojoval bez toho, aniž by ho to bolelo. Potom jsme dostali velkou zakázku pro firmu Tors, což je obrovský výrobce garážových vrat, takže jsme natáčeli velké technické video se soustruhama, s velkýma strojema, frézama a tak dále. Byla to velká zkušenost, jak vlastně natočit technický video. Potom jsme natáčeli reklamu na deskovou hru Dominium s Ike Murčekem a Johankou. Bylo to příjemné natáčení v lese v takový rokli jako z Pána prstenů. Pak přišlo natáčení s Hogim a s Evil Bendrem na Magic Spray. Byly to takový pranky a moc jsme si to taky užili, takže super. Do toho všeho jsme ještě točili reklamu na projekt 72 hodin, což jsou 3 dny dobrovolnických aktivit pro Českou radu dětí a mládeže. To jsme natáčeli s Nejfejkem a Tym a s úžasnýma 20 lidma, takže taky moc příjemný natáčení a myslím, že i na videu to bylo vidět, že jsme si to užili. Jsme pořád v srpnu a pořád ještě nekončím, protože jsme točili reklamu na vozítko Freewheel, což je taková jednokolka s technologií Segway, kdy vy na ní stojíte a jenom pohybama těla dopředu a dozadu se pohybujete. Vypadá to jako z Hvězdných válek. No a aby toho nebylo málo, tak v srpnu taky vyšel můj dlouho připravovaný song, Markus Film Song, kde zpívám o tom, jak jsem začal natáčet. Odkaz na něj najdeš tady.
Takže asi 3/4 roku jsem to připravoval a konečně po asi 11 verzích jsem ho vydal. No a hlavně, na konci srpna se konalo druhé Signtube. A to sice s Nejfejkem, Johnny Valdou, Ikem Murčekim a Stejkem. No a druhé Signtube byl naprostý triumf, protože přišlo asi 380 lidí. Vyprodali jsme skoro kino Lucerna. Byla tam úžasná atmosféra a v té chvíli už jsem věděl, jo, Signtube má smysl. Lidi spokojený, videa superový, skvělý program. Takže druhý Signtube byl úžasný. Co se dělo v září? Natáčela se další nádherná svatba, tentokrát u Břevnovského kláštera v Praze 6. A potom jsme točili reklamu na Nescafe pod vedením režiséra a kameramana Lukáše Marka, se kterým spolupracuju. On mě obsadil do role vynálezce telefonu Alexandra Grahama Bella. No a s touhle soutěží jsme se přihlásili do celosvětové soutěže o nejlepší spot na tuhle firmu. Soutěže se účastnilo 59 štábů z Číny, Jižní Koreje, USA, Francie. A my jsme s tímhle spotem byli třetí, takže to byl úžasný úspěch. Moc děkuju Lukáši Markovi, že mě obsadil do téhle role a určitě rád bych se zúčastnil dalšího natáčení. V říjnu jsme dostali zakázku pro natáčení série spotů pro filmu Real Geek. Bylo to 5 skvělých natáčení s Nejfejkem, Matt Brosákama, Atim, Stejkem a Vaďákem se skvělejma lidma, takže superová atmosféra, tyhle natáčení mě fakt hodně bavily. A v říjnu rovněž dosáhl počet odběratelů na kanále YouTube neuvěřitelných 10 000. Moc si toho vážím, děkuju, že mě sledujete a byl to skvělý pocit. A pojďme na listopad. V listopadu začaly přípravy na vánoční Signtube, které se pak konalo 19. prosince, ale to abych nepředbíhal. V listopadu se taky konalo natáčení velkého hudebního klipu pro kapelu Interpret Neznámý. Pojali jsme to dobově ve stylu 30. let, takže jsme si pronáli veterána, kabaret, nádhernou pracovnu na zámku Brandýse nad Labem. Myslím si, že to bylo krásné natáčení se skvělýma muzikantama. Trvalo 2 dny a odnesl jsem si z toho krásné zážitky. Na konci listopadu se potom taky konalo natáčení pro firmu Kytary.cz. Natáčeli jsme to s TV Twix a Vítem Souralem. Neuvěřitelně nabitá akce, kdy jsme pak měli koncert takový zbořenině, kdy Vít Soural na cestě tramvají složil takovou píseň. Takže skvělý nadšení, přišlo asi 20 komparzistů si zahrát fanoušky nově fejkově vzniklý kapely. Takže bomba, fakt skvělý natáčení. A v listopadu jsme rovněž točili reklamu pro hlavu lamp Futurocube, což je taková ta kostka, znáte to, jak se s ní dají hrát různý hry. To bylo s Nejfejkem a Tim a Dianou, moc příjemný natáčení a doufám, že natočíme další podobnou reklamu. No a pojďme na prosinec. V prosinci jsme získali velkou zakázku pro firmu Bohemia Chips, kdy jsme na hlavním nádraží natáčeli reakce kolem jdoucích na velký stojan polepený chipsama. Měli jsme asi 4 kameramani rozmístění po celém hlavním nádraží s komparzem, s lidma, bylo to parádní. Myslím si, že takový z větších projektů tohle roku a rád bych v podobných věcech pokračoval. A prosinec byl zakončený nádhernou akcí a to je třetí Signtube, které se tentokrát konalo nejen v Praze v kině Lucerna 19. prosince, ale i o den později 20. prosince i v Brně, taky v kině Lucerna a v kině Art. Byla to skvělá akce, do Brna jsme jeli s Nejfejkem a Tim Hogim a Stejkem. Nejfejk tam přijel teda pak v sobotu ráno a fanoušci byli nadšený jak v Praze, tak v Brně. Takže neuvěřitelná show, těším se na další Signtube na konci března nebo v dubnu. Tak to byl přehled roku 2014 a to, co se událo v Markus filmu. Já doufám, že se i vám splnili vaše přání v tomhle roce. A já na Silvestra, přesně ve 4 hodiny, vydám video, které se bude jmenovat Vize pro rok 2015. Takže jestli tě zajímá, jaký máme plány pro další rok, koukni na tohle video ve 16 hodin ve středu na Silvestra. Takže to už je ode mě všechno. Takový byl rok 2014. Děkuju moc, že jste koukli na tohle video. Zkuste ho sdílet nebo koukněte na Facebook Markus filmu, kde uvidíte fotky a možná i další videa z natáčení.
a já se těším, až spolu někdy něco natočíme. Mějte se krásně, čau.